Je mi velkou ctí stát zde dnes vedle mého bratra a nejlepšího přítele v jednom a z pozice svědkyně mít možnost s vámi sdílet tento krásný den. Jako jeho mladší sestra jsem měla možnost sledovat jeho cestu životem a vidět, jak se z chlapce, který opatrně a rozvážně objevoval svět kolem sebe, stal muž, který stojí dnes před námi pevný ve své lásce a odhodlání. Som mimoriadne rád, že človek ako ty bude stať pri mojej sestre celý život. Človek dobrosrdečný, úprimný, pokorný. Veľká vďaka. Vďaka patrí aj vám, aj to tam mám napísané, nemyslíte si, že si to vymýšľam? Lebo dielo je výsledkom niekoho činnosti a to, že ste vychovali dobrého človeka, svedčí niečo o vás. Sme mimoriadne radi v mene celej rodiny, že máme možnosť privítať do rodiny takých ľudí, ako ste vy. Ďakujem. Hodně štěstí, ať vám to vyjde špatně, no. Jsme rádi, že tě máme. Jaroslav je schovívavý. Jaroslav se nevychloubá, nenadýmá, nedělá, co se nepatří. Nemyslí jen a jen na sebe. Nerozčiluje se. Lucia je dobrosrdečná, nezávidí. Zapomíná, když jí někdo ublíží. Má zármutek, když se dělá něco špatného, ale raduje se, když lidé žijí podle pravdy. Láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, nezávidí. Všetko vie zniesť, všetko verí, všetko úfa, všetko pretrpí. Láska nikdy neprestane. Já, Jaroslav, odezdávám se tobě, Lucko, přijímám tě za svou manželku. Já, Lucia, odovzdávám se tebe, Jaroslav, majné líbe, a přijímám tě za svojho manžela. Sľubujem ti vernosť v časoch dobrých aj zlých, zdraví i chorobe, hojnosti i nedostatku. Chci tě milovat a ctít po celý svůj život. Kým nás smrť a účty za veterinára nerozdělí. V naší rodině byla láska vždy důležitá, láska, ve které jsme vyrůstali a které jsme se od těch starších učili. A tak život, anebo právě ta láska zavedla Jardu až do Švýcarska, kde potkal svoji životní partnerku Luciu. Nie je to tak dávno, že som tuto s Luckou chodil do školy, rané vstávania, krádež je našporených peňazí z šporkázky a teraz tu stojím ako jej svedok pri tomto veľkom významnom dni. Je to dávno, čo sa túto naša Lucka rozhodla ísť za svojím životom, prebiť sa dní trápenia, učenia sa nemčiny, frázy po stenách, ktoré sú tam dodnes. Čo je teraz odstupom času najkrajšie, je to, že nevedela, čo ju na tej ceste bude čakať. Čech a Slovenka, dva rozdílné světy, které se spojily, aby vytvořili něco ještě krásnějšího. Jejich společný život je důkazem toho, že pravá láska nezná hranic. Som názoru, že
Veci sa nedejú len tak, nič nie je náhoda a toto, že ste sa stretli, je myšlienkou toho, pred kým ste si v kostole dali sľub. Doufám, Luci, že si budeš užívat stárnutí po Járovo boku, jako jsem si já mohla užívat vyrůstání s ním. Mladým manželom prajem všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, hojného požehnania a do roka proroka. Aj vám ďakujeme. Vo v krátkosti vážime si vás, ľúbime vás. Sme pri vás, aj keď je ďaleko. Teraz musím kosiť trávu ja. No. There's nothing we can't do. Prajem vám zo srdca veľa šťastíčka, lásky, zdravia, aby ste mali všetky dni života také, ako je tento dnešný, prekrásny. Nikdy si nerobiť z ničoho ťažkú hlavu. Čo má prísť, je v Božích rukách. Treba veriť, že sa nám to všetko splní. A hlavne v láske žiť. Len aby ste nám boli zdraví, šťastní a veľa Božieho požehnania želáme. Keď budete vy šťastní, budeme aj my. Áno, asi. I keď žijeme trošku ďalej než Žilina, Liptov, Orava, veľmi si vážime každé chvíle, ktoré s vami strávime a momenty, ktoré s vami zažívame. Je nám ctí, že vás všechny tady máme po svém boku a že s námi oslavíte tento den. A sme vďační za vás. Tak na zdravie. No co bych jim přála, aby byli šťastní, aby byli vzájemně tolerantní. Kompromis ve vztahu je to nejdůležitější, ale ta láska je ještě víc. A já myslím, že když tohle budou ctít a uznávat, že pak překonají všechny svoje prostě starosti. Já s tím naprosto souhlasím. A hlavně, ať se mají rádi, ať to všechno zvládnou. Ale oni jsou šikovní a zvládnou. Ale oni jsou šikovní a zvládnou to. Holky, chytáme! On jim zabije! Celý život věřím, že každý má někde svoji spřízněnou duši. Někoho, koho má potkat a s kým je mu určeno zestárnout. Přeji vám, abyste společně překonali každou překážku, kterou vám život připraví. Abyste si užili každou hezkou chvíli, jako by neměla nikdy skončit. A hlavně pamatujte na to nejdůležitější, že v manželství jsou sice dny někdy příliš dlouhé, ale roky zatraceně krátké. Tak ať každý jeden stojí za to. Naša úloha je aká? Posielať peniaze. To, že sme
tu není samozrejmosť. Treba byť vďačný takisto, ako som vďačný ja. Mám vás rád, úprimne rád. Ďakujem za toto slovo a som pripravený vám pomáhať, tak ako som spomenul v príhovore. A ľúbime vás.